Čau, ještě než začneme plnou verzi videa s Martinem Prokopem, kde jsme navštívili jeho garáž, tak jsme vydávali pár dní zpátky vlastně krátkou verzi, ve které padlo pár otázek o tom, proč se ptám na některé věci až tak amatérsky. Je to proto, protože bych chtěl tímhle videem ukázat a nastínit rally a motorsport i lidem, kteří do toho tolik nevidí, proto se tam ptám jak na nějaké specifické otázky, tak na úplně amatérské a začátečnické. Takže doufám, že v tomhle videu se zhlídne úplně každý. Doufám, že to každému dá nějaké užitečné informace a nebudem to protahovat. Pojďme se na to podívat. Já jsem sledoval pár těch videí a já to extrémně obdivuju, protože my jsme si psali samozřejmě, ty víš, že jezdím driftem, ale ten drift je podle mě jeden z bezpečnějších motorsportů. No jasně, jasně. No. Je to, jako já extrémně obdivuju. Vytančení spíš. No jasně. No. Já extrémně obdivuju jako rally, protože tam fakt jedeš prostě 20-30 cm od stromu a prostě jedeš pilu, no. Tohle jsou oni? No, tohle jsou oni, tohle je náhradní auto, který... Taky bych chtěl náhradní. No, ale tam to potřebuješ, protože tam se jezdí na čas, máš prostě vymezený čas na projetí té tratě. Aha. V momentě, kdyby si jedno auto rozbil, ať už to, že bys měl nehodu, nebo něco, tak potřebuješ okamžitě náhradní auto. Uh-huh. A tím, že jsem tenkrát jezdil s Mitsubishim a se o nich podporu, tak jsme prostě pořídili další. Já jsem měl tři závodní a tady dvě tréninkové auto, takže toho Matroše tenkrát bylo spoustu. Mm-hmm. A měl jsi jakože sedmičky nebo spíš osmičky? Tohle je sedmička. Ale to je sedmička přeskladaná, tohle je sedmička, tohle je úplně původní auto z roku 2001. Aha. A tohle je potom už originál devítka. Jasně. No, ale ta není tak dobrá, musím říct, že je to sériový auto, ale nikdy prostě to auto nebylo, prostě nemělo tu správnou šťávu. Tak já říkám furt, že ta sedmička je pořád takové ještě jako úplně surové auto. No. Potom ta osmička, devítka už jsou víc civilní, i ty sedačky jsou civilní. Osmička se mi vůbec nelíbila, devítka potom závodní, prostě ta uměla skvělý věci, ten motor je lepší. Třeba devítkový motor je tady v té sedmičce. To je pravda, no. Jako ale... to vím, že to tak je, no, že ty devítkové motory jsou lepší. Ta sedmička prostě od začátku super auto. Tak oni se vlastně... mezi šestkou a sedmičkou byl úplně šílený. Je, to vím, no. Já jsem jezdil v šestce od kamoši a to je prostě rozhrkané, ještě takové jako fakt úplně surové, brutální. A ten diferák, jak tam není aktivní, tak je to hrozně rozdíl. Já jsem hrozně zvědavý na tuto jetu, co teďka vyjde. Jsem na to slyšel strašně moc dobrých ohlasů, ale reálně jakoby tom ještě moc lidí nejezdilo, takže jsem na to zvědavý. Ale dost lidí to má objednaných v Česku. Věřím, že třeba tady na nějaký blbnutí to bude dobrý, ale jo, už se asi neudělá auto jako tohle, co vydrží fakt všechno. Dobrý den, já jsem se připadal na tu 14, ale ono vypadá trošku jinak než na tom inzerátu, ne? Dobrý den, hlavně dodržíte ten odstup, jo, 2 metry. To bylo bourané, myslím, že ten blatník má trošku jinou barvu. To je originál, to akorát haže jiný ostín právě od toho slunka, víte? A ty lemy, to tak je, jo? To tak je originál? Jo, hlavně dodržíte prosím ten odstup, ano? Bohužel situace je dnes jaká je. A proto je dobré, že existují i jiné varianty, jak si ověřit své budoucí auto. Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si své budoucí auto ověřit i ty. To je pravda. Tohle, já jsem s ním, zrovna tohle červený bylo i třeba v Australii, na Novém Zélandu jsem s ním byl. Uh-huh. A prostě to auto objede celý svět a furt funguje. Jo. Tak super, to je. Super. Tak to prostě je. No. Jako já jsem neměl ve své podstatě na svém žádnou závadu. A to jsem s ním fakt jsem jezdil. Jo, teďka jsem bohužel stala, zrovna jsem byl s Marianem, jsme fotili fotky a rozletěla jsem převodovka úplně. Fakt? Mhm. Jsem to měl vlastně u Jardy Pešla potom a říkal, že to v životě neviděl tak dostřelenou převodovku. Takže jsme tam dávali úplně, no víš, já jsem byl... A co máš, 5-kval nebo 6-kval? 5-kval, no. Já jsem 6-kval, teda. Aha. Já jsem byl trošičku, nebo já jsem zdegenerovaný trošku tím driftem, víš, a já jsem byl strašně rozhecovaný. Zatáhl jsem rukav a na těch semislikách jsem to prokop prostě. A to byla chyba. Můžeš se, Martě, podívat? Vlastně, podívej. Akorát tohle teda není žádný zázrak, protože to je to náhradní auto. Aha, takže tohle je vyloženě série. On se bude na sedačku, tady sedí takový silnější mechanik, tak tohle je lehce rozseděl. No, ne, hlavně tyhle už nejsou jak ty sedmičkové, nejsou tolik hluboké, že? No, nejsou, to nejsou hezký sedačky. Mě to právě hrozně baví, že ty máš sériovou sedačku a prostě sedí se v ní úplně skvěle. No. Ale vím, že osmičky, devítky už jsou prostě víc civily, no. Už jsou víc civily, no, je to prostě... A tohle máš prostě jako náhradního. To bylo náhradní a jednou si ho chci udělat, stejně jak ty jsi udělal to svoje citronový, tak si chci tohle udělat prostě do pěkný červený, nalakovat, dát do pucu. A už s ním nebudeš jezdit. A už s ním budu jezdit. Jo, tohle auto je na to připravený. To znám. A tady je teda sériový výkon. Tady je sériový výkon, jsou tady závodní tlumiče, tady jenom holajzna vejfuk, aby prostě jasně, někde neutrh. Jasně.
A je tam sériový výkon, to je tady, prostě to auto nepotřebuje jakoby tak, na jako, nějaký extra, na šatelinu, aby to vydrželo, no, jasný, jo, a to auto jasný. Prostě je dělní. Jako já jsem jel v sériovým a je tam docela jakoby rapidní rozdíl oproti tomu mojemu. No, ale to určitě, já jsem jezdil s nabustovým a no. To je velký rozdíl. Ale tak ono se teda do 500 koní vyhnat podle mě jako a relativně jasný. Bezpečně, ne? Takže jo, to je v pohodě. A jediný, co tady je, tak je tady šestikoval ve obou autech. Mm-hmm. Já mám pětikvaltů. Jsme udělali šestikvalty, protože ty potřebuješ těch prvních pět kvaltů prostě krátkých na tu RZ-u a tu šestku, když máš přejezd, že když třeba z města do města někde po dálnici, jak mu třeba dáš šestku, aby smolovali dvě kila. No to jsme měli my no. Jsme se měli, že jo, úplně to se trápíš, protože prostě ty na tu pětku nejedeš. No, tak no právě, a ten šestikval tomu strašně pomůže. Mm-hmm. Je tam ochrana spodků samozřejmě. Jasné. Je tam jak jasné. Pod motorem, tak karbonové ližiny ze spoda, aby prostě to musí být, všechno, no jasné. To musí být tady taky karbonová ližina a tady už je to teda udělané jako závodní auto. Uložení tlumičů, uložení ramen, jsou tady závodní brzdy. Jo, a tady už je i interiér udělaný. A je tady normálně rám správnej. Aha. Jo, v podstatě všichni VRCčkoví piloti mají vyrámovaný auta. No a u vrca je to jak? Tam jsou taky určitě nějaké homologace. Ukážu, to tady stojí, ale ten rám je samozřejmě propracovanější, protože tohle je furt sériový auto a do toho je vložený rám. VRCčko je speciál. Na druhou stranu Je to máš tak přes sedačky, je to prostě jo? Bezpečný. Co? Ty to máš přes sedačky. Je to přes sedačky, aby to auto bylo furt nějak použitelný, takže jo, jako že bych jel do obchodu tady s tebou a sedl si dozadu. Ale už tady jeli i tři lidi, možná i čtyři. Fakt? Ale jsme potřebovali někde jasně přejet. V Řecku nebo někde prostě přejet a převíz kluky, tak se tam naskákalo, ale to není úplně to čalovnění tam je spíš kvůli hluku, jasné, protože přece jenom v tom trávím celý dny. No, jasné. A ty nechceš, aby to auto moc řvalo, prostě chceš příjemný auto. Jo. No já teďka právě, já jsem si koupil 92 s jezetem. Je to moje první auto, které má 500 plus koní, ale je to vyloženě drifťák. A taky my jsme to kompletně očesali, teďka dáváme dokupy rám, protože nebyl úplně ideální. A zjišťoval jsem si, a ten rám je fakt prostě brutálně důležitý. No. Je tam mám ještě zpěry navíc, kdybych se naboural prostě, ať tam mám ještě jakoby navíc nějakou konstrukci, jako která mě chrání. A není to sranda. Akor u driftu je to relativně v pohodě, ale u tohohle prostě, když jedeš fakt jako pilu, tak hele, ono jde o to, že my nejedeme třeba takovou pilu na těch rezetách, protože máme GPS-kou omezenou rychlost na trénink, tak máme třeba 70 fakt? Nebo 80 a nesmíš jet rychlejc. Jakože při tréninku, když se to najíždíme, když já jakoby dělám ty noty, kdy spolujezdci zadávám ty údaje, anebo druhý průjezd, on mi to čte, jasný. Tak já to stejně nemůžu sypat víc než třeba těch 80. Jasný, takže pípa, tak GPSka dostal by šílenou pokutu. Fakt? Takže musíme pomalu, ty se musíš strašně soustředit a ty stejně jako nemůžeš jít rychle, protože potřebuješ to opravovat, zapisovat. Jasné. A musíš si představit, že to musíme VRCčkem pady 160 a ty tam jedeš 70. Jo? To je hrozně o představivosti. Ale vyjedeš z té RZ-y, skončí tohleto omezení a ty spěcháš na další. A jezdí se to většinou na konci světa, někde v Mexiku, v Argentíně, já nevím, fakt třeba v Řecku. Takže do toho prostě dáš úplně všechno, abys to stihnul, abys tam byl co nejdřív. Takže na těch přejezdech přejezdí pila. Takže pokud to správně chápu, ty si bereš vrco, ostré, a k tomu si bereš prostě tohle jako tréninkáč. Tohle je tréninkáč, protože ty před závodem v úterý a ve středu máš přesně vymezený čas, kdy se můžeš na tu trať podívat. Ve Formule 1 si to kluci projedou pěšky nebo si to projedou na kole. My prostě to musíme projet, protože to je neskutečný množství kilometrů a musíme si je zepsat. A na to se používá právě to Evo. Asi to stojí mnohem méně peněz, chápu, že? Stojí to samozřejmě mnohem méně peněz a s VRCčkem se nedá jet pomalu, jo? No, to nejde prostě, to je nereálný, to auto, který umí jezdit jenom rychle nebo nic. Jo? Takže tohle se používá na trénink, no, tady sedíš v normálních hadrech sportovních, jsi připoutaný sice a jedeš tou omezenou rychlostí, jak jsem ti říkal. Ale v momentě, kdy přejíždíš z místa na místo, tak prostě ať je to Leb nebo McKinney nebo kdokoliv, prostě všichni jdou pilu, protože tam nikdo nechce sedět prostě nekonečně. Jasné. Takže potřeba to mít bezpečný, protože je tam spousta nástrah, ať už to v provozu, protože se jezdí po malých cestičkách, takže těch různých traktorů a podobných. No to jsem se chtěl zeptat, to máš na SPZ-kách. Já to mám na SPZ-kách, ale je to v podstatě závodní auto a na rally závody, obzvlášť na mistrovství světa, je výjimka, že můžeš trénovat s závodním autem. Ale tyhle ty skupiny, tady ty produční skupiny. Jasné, takže nemůžeš se vzít do mekáče teďka s tím prostě. Nemůžu, ne. Takže to nedělejte, že si vyramujete auto a myslíte si, že s tím můžete jezdit do mekáče. Ne, to přesně na to se to nesmí používat a nepoužívám to, takže je to vyloženě na ty závody.
A kdybych chtěl do mekáče, jak se zmutáme to červený. No jasně, no jasně. Ale tady tyhle ty roky už mám za sebou. No a je mi to jasné. No a takže, pokud to správně chápu, tak ty si tu trať dvakrát, třikrát najedeš v tomhle a pak jedeš prostě ostrou. Ty jako máš tam jeden... dvakrát, jak jsem ti říkal, pomalu, což aha, je šílený. A pak hnedka tam jenom stojíš na startu s tím vercečkem, nebo respektive o dva dny později. Uh-huh. Takže ty si to v úterý třeba projedeš a v pátek tam jedeš na ostro nebo v sobotu. A jeden pokus? Prostě no, jedeš? Jeden pokus. Máš dva průjezdy tréninkový a pak už tam stojíš a prostě máš třeba 40 km RZ-u a ty nemáš šanci si to pamatovat, ten úsek. Takže ty potřebuješ ten diktát toho spolujezdce, abys věděl, kam jedeš. Chápu. A na to se musí strašně soustředit, takže v tomhletom autě strávíš nespočet hodin prostě myšlením, přemýšlením, snažit se to zapamatovat a udělat si nějakou taktiku, no prostě. No a taková úvaha, kterou jako na to uvažuji teďka já, protože samozřejmě jít někam trénovat je strašně moc času, potřebuješ tomu lidi, potřebuješ tomu techniku a je to prostě dost náročné, tak využíváš třeba toho, že já nevím, používáš nějaké simulátory na to, aby si trénoval, nebo aby si spravil tu trať? Hele, já jsem jiný ročník, než jsi ty, a musím říct, že jsem i přestal jezdit VRCčko v momentě, kdy jsem viděl, že mladí kluci prostě to pilují na simulátorech a v podstatě se snaží i naučit tu trať naspamět. No jasně. Vím, že třeba kluci si natočili video, nebo jim někdo natočil video z té trati a on pak sedí na simulátoru a prostě si to jenom připravuje, promyšlí si to, učí se to naspamět, tu trať. Ne, že byl v simulátoru to, ale on tam sedí a učí se to a on přesně ví, jestli v této trať se ubere nebo ne. Mm-hmm. A mě se ztratila jakoby ta romantika té rally, kde to přece jenom je tam furt trošku ta neznáma oproti okruhovým závodění, kde přesně víš, kam jdeš, znáš každý centimetr. Mm-hmm. To rally bylo vždycky o něčem jiném. No jasně. Jo, takže ta tvoje otázka, jestli to používám, tak ne, prostě bavilo mi to dojezdit kolem McRae Rally, když mi bylo vlastně 16. Jasně, chápu. Ale tady tyhle ty propracované věci už ne. Jezdil jsem Formule 1, už Vagar je velký fanoušek a trénuje skoro každý den. Mm-hmm. A to je úžasný, prostě to, jak to dneska umí je to úplně jinde, ta simulovat jo, tu reálnost. Obzvlášť, že znáš, jak reaguje závodní auto, tak ten simulátor je prostě je to stejný. Tak, no. Já bych strašně chtěl ten pohyblivý. No, to je husté. Jediný, co je blbý, že když pak sedneš do toho reálného auta, tak prostě to riziko tam je opravdový. Jo? To je to. To je jediný rozdíl a byl bych rád, aby ty kluci byli schopní si tohle uvědomit a pak to neskoušeli normálním provozem. No jasně, protože ve hře, když přešlap, tak OK, spadneš tam, dáš si escape a načte si hru znovu. Ale v reálném životě to tak nefunguje. Nefunguje to tak, neexistuje escape. To chápu, no, ale já jsem si právě koupil teďka virtuální brýle a hráváme normálně jako simulátor a tam máš přesně fakt jako trati normálně z celého světa a tak. A jako je to husté, že prostě sedíš v tom autě, hýbeš se a prostě fakt to jako funguje. Jediné, co ti chybí, je to přetížení a ten si toho auta, no. To mi prostě dělá strašný problém. Ale jako taková průprava na zimu, to je podle mě super. Ne, je to super. Je to dobrý a říkám, mladí kluci, kteří to umějí využívat, tak mají hrozný náskok. No to věřím. Formule 1 na tom simulátoru stráví nespočet hodin. Jasně, protože u Formule to okruh a už ví, kde jsou. Tak. Neučili se to. Tak, vlastně. Protože u Formule to je extrémně drahé. No. Já jsem byl v Barceloně na testování F1. Vlastně vyvinuli teďka v Mercedesu tu novou technologii, jak si pohybují tím volantem a opravdu stegometrii. A já jsem byl v té garáži, to je laboratoř. To je úplně jako šílené. To je bomba. No. To je úplně šílené. Jako tam už je to úplně vesmír, tam už je to podle mě hodně o číslech, o nastavení a o tady těch věcech. To chápu. A tam vzadu máš co za krabičku? Hele, to je krabička pro spolujezdce, která mu měří metry, protože on mi samozřejmě musí říct, hele, tady odbojíš doprava, tady doleva. On má takový i trenérář, kde mu třeba řekne, i za 356 metrů odbojíš doleva. Tak on si to potřebuje odmáčknout a říct mi to přesně. Takže to není takové, že on si to čte jenom z toho papíru, ale má to i na tom displeji. On musí dělat oboje. On v tom prvním průjezdu mi říká, hele, tady by to mělo víc takhle, ale zároveň já mu říkám, no tady to, co ty říkáš, tak je pravá pět odboč, tak on si musí zároveň zapsat do toho druhého sešitu. Jo. Je to prostě, ten tlak na ty spolujezdce je obrovský, protože ty chceš furt vědět, kam máš jet, a na druhou stranu mu říkáš prostě ty poznámky. A ty máš jenom fakt dva průjezdy. Ty máš jeden, kdy mu to rektuješ, a druhý on ti to přečte a tím to končí. Takže nemáš třetí průjezd, když si řekneš, ty, já jsem něco zapomněl. Mm-hmm. Tady máš kameru a pak můžeš večer laborovat. U kamery jakoby studovat a snažit se najít tu chybu, ale samozřejmě na té kameře se ti to nezobrazí tak, jak v reálu. No jasně. To já strašně rád jezdím spíš na takové závody, jezdím třeba na Slovensko hodně a tam je to vyloženě o ježdění. Takže ty přijedeš v pátek,
už si trénuješ celý den, máš prostě třeba 30 průjezdů, v sobotu si trénuješ a odpoledne škvaldu a v neděli si ještě zatrénuješ a pak až zjedí v finále. No, no, to, takže to je úplně, pohodička, tak úplně super. Ale tak víš co, my tam furt je to jako amatérské, takže jezdíme tam prostě sjeté gumy. Jo, ale je to spíš tak, mně se líbí ta komunita toho, že prostě si tam s bandou kámošů a je to prostě... Ale o tom to je, že jo, nemůže každý být profík. No jasně. A i ono to profi závodní zase má svoje... Pro a proti. Pro a proti a těch proti je taky spousta, že jo. Přesně tady tu atmosféru tam nikdy nezažiješ, každý má tu soupeřivost, je zalezlý ve svém karavanu. Fakt až tak, jo? No to tak je, no tak máš nervy, máš povinnosti, máš prostě různý aspekty, které tě limitujou a stresujou a prostě tak to je. To, jako, to není pohodička, jako jet mistrovství světa někde v Anglii. Jasné, tak to prostě už je. Prostě tam máš, hrozný nervy kolem a není to, že by si zdal každý večer pivo a pokecal s klukama někde u krbu. My to tak máme. No, máme postavené depazy stanu a všichni se se všima tam baví. A... No, takhle to je na jet surfu, kde je prostě jedna parta. Závodí se na vodě a pak si sednou spolu, pokecáme a to mě strašně baví. To je, no, super. To je právě úplně skvělé. Ale tam já nejsem ten profík, tam já už jsem starý dědek a už se tam vozím pro radost, ale, jasně. Ale tady v těch závodech se furt snažím přistupovat tak, jak nejlíp umím a dělat to profi, dokud to půjde. Jasné. No a tu techniku převážíš jak? Jako kamiony, vlaky nebo? Hele, po Evropě máme kamiony a v podstatě mám půl kamionu normální servisní prostě boudu se všem zázemím. A druhá část kamenu je takový dvoupatrový vlek, kde mám tady ty dvě EVA, mám týmový auto a mám to VRCčko. Týmové auto je co? To je pro jako na přepravu? Dodávka, no přesně tak. Jasné, chápu. Takže chápu. Prostě 4 auta naložený zatím. No a v těch největších letech tak jsme jezdili 2 kamiony, ještě velký návěs, že to vypadalo prostě jak na okruzích, protože to VRCčko už je velký cirkus, všechny týmy no tam vypadaly krásně, no takže jsme se snažili taky, takže to byl ten stojí venku, ten okruhový kamion. Co jsme na to používali, takže to už není o tom si zbalit 10 kol na odtahovku, pár sat a jet se pro jedno. Toho materiálu se převáží strašná spousta, no a když se jede zámoří, tak VRCčko už lítá letadlem. To je už taková technika, kterou si nedovolíš dát na loď. Eva, když jsme jezdili, tak jsme to dávali do kontíku. A třeba to poslal do Austrálie, 2 měsíce to plulo tam, 2 zpátky. A bylo ti to jedno, protože tady měl další náhradní Evo, ale VRCčko máš jedno. Jasné. A nechceš, aby tam přijelo zrezlý, takže si normálně dávají do letadel a ty sedíš nahoře a dole v kargu prostě to je husté. Máš závodňáka. To je pro mě úplně vesmír, no. Martěř, úplně klasická otázka, na kterou se mě ptají vždycky všichni. Kolik má tohle auto koní? A kolik to jede? Kolik to má na tachometru? 160, všechny vás zklamu. Na tacháčů. Na tacháčů. A to jsou mile stejně. To jsou mile. Jo. Hele, má to sériový motor, prostě, který jsme vyndali ze závodňáka, ale jednotka je tam sériová. Má to akorát tady holej vejfuk, ale spíš jenom kvůli tomu, aby se tomu nic nestalo. Jasně, prostě, abys neutrhl ten tlumič nebo něco takového. A bude to mít kolem 280 koní. Prostě žádný velký řev, jako to tvoje auto třeba natuněný. Jasně. Ale na šotolinu, i na to trénování úplně třeba dostatečný. Na sněhu nebo někde, je to úplně dostačující. A mě i po těch to už skoro bude 20 let, tak mi to prostě furt stačí. Jo, na tu zábavu to stačí. Na to, aby to udělalo smyk na asfaltu, to není. Prostě na driftování to není. Ale na ten nespevněný povrch je to až. To ani ty VRCčka nemají prostě 500 koní. Jo. Dneska ty nejnovější mají 400. Ale prostě to stačí. Jo. No, já jsem zkoušel ze svojím vyloženě jako se rozjet na rychlost, na grip. Já tam mám 18 semislíky a normálně se mi všechny 4 kola roztočily a až pak se to rozhrabalo pryč. Jakože fakt husté. No? Byl jsem z toho upřímně překvapený a nechci to tak trápit, protože sám asi víš, kolik stojí ty diferáky do toho. No jasně. Furt to není jako úplně závodní diferák, je to polozávodní, je to sportovní diferenciál, skvělej, ale nevydrží to takovýhle výkony, takovýhle prasárny, obzvlášť, když tam dáš ty sliky nebo semislíky. Tak to už má takový grip, že... Já jsem z toho byl fakt překvapený, no. To prostě se roztočilo a ty se to začalo celé třepat a doma se to vystřelilo prostě pryč. To bylo jako to fakt husté, no. Když jedeš třeba to ostrou RZ-u, tak lítáš kolik? To lítáš úplně nesmysly, ne, po těch lesích? Hele, jde o to, že jedeš furt jakoby rychle, že nejedeš 250, jedeš do 190, ale jedeš to furt. Prostě jedeš furt 160, 150. Jako na to já třeba nemám. Já prostě vyloženě, jako mě baví drift, je to prostě sranda.
ale přesně, to furt jedeš prostě jako rozumně. No. Ale jako sypat mezi lesem nebo někde všetelně, to je pro mě jako extra. To je rozdíl, prostě ty, to by se ty kola protáče, i když nejdeš pomalu určitě. Jasně. Ale tady tyhle ty kola prostě mají obrovskou přilnavost a ty přijdeš do odbočky, kde jdeš chvilku pomalu, ale pár metrů za odbočkou už to auto zase letí. Prostě to má takový zrychlení, že to je neskutečný a je to prostě fakt jak ta videohra, akorát, že je reálná. Já to říkám, že Evo je jak načítovaná hra prostě, to tak fakt funguje. No a když jsme u toho, tak tohle asi neladíš, ale když se teďka přesuneme k tvým závodňákům, tohle jsou tvé ostré vrca. Tohle je juniorský VRCčko, ze kterým jsem byl mistr světa v roce 2009, to už je hodně dávno. Aha, takže tohle máš už jenom jako tak, jakože ho máš. Hele, tohle mám prostě do muzea. Tohle je kousek, ze kterým jsem to vyhrál, je to předokolka, je to prostě správný Ačko, to je speciálek blázen. Ačko znamená co? A tohle je Nko, to znamená, že se vyrábí ze sériového auta. Jasně. A Ačko je prostě prototyp, který se vyrobí jenom na závody. Jo, tohle chápu. Je prostě fakt dětský VRCčko, jo? A dětský je jenom kvůli tomu, že má hranou jenom přední nápravu. A není to turbo, je to atmosféra, točí to 9000, úžasný, okay. To má nejlepší zvuk ze všech aut, který jsem kdy měl, je tohleto, to je prostě bomba. Ale tohle je prostě skvost. To je husté. A ty máš nádrž? To je tady pod, jakoby pod zadní sedačkou, bývají nádrže. Jasně. Tam je vidět, tady není, tady. Jo, takže my máme na driftech normálně kostku nahoře. V autě. Aha. No tak tady už u těch správných aut se dávají dolů, v Mitsubishi bývala přesně, jak říkáš, vzadu v kufru prostě byla kostka. A tady tím, že to staví od začátku, tak chceš mít co nejlepší balanc, tak to dáš prostě do podlahy, dáš to dolů. Chápu. To je husté. No a jest ten panel. Ty karbony, to si necháváš někde přímo dělat jako na zakázku? Ne, prostě. Ne, tohle je tovární auto, takhle ty to koupíš továrně. Tohle auta, jo, tyhle počkej. Auta ty si nemůžeš vyrábět. Tohle jdeš jakoby do obchodu, Citroen Sport, a tam si tohle koupíš. Jo, to je prostě, a musí to být všechno tak, jak to vyrobí oni. Všechny ty karbony, hyblátka, to je homologovaný všechny prostě nápravy, kotouče, brzdy. A musíš to kupovat od nich, takže pro ně je to taky kšeft. To je husté, takže ale ty si to nestaví tak, jak my si tajeme driftáky, tak to ne. Mitsubishi se stavívali. To prostě bylo produkční auto a mohli si to prostě stavět a trošičku tam mohl vymýšlet. Ale tady to prostě koupíš v obchodě a musíš to tam kupovat furt. To OK, možná tady tu zástěrku jasné. Si vyrobíš, jo? Jasné. Nebo prostě skopíruješ, nebo nárazník nechceš kupovat karbonový z Paříže, z Citroenu, ale necháš si ho tady prostě kopnout a uděláš si to. Jo? Ale všechny tady ty věci. Cože, tak to je husté, to jsem vůbec nevěděl. A to je tohleto, a když se podíváš na to VRCčko, tak to už je jakoby úplně, okay. Podíváš na tohleto, prostě nemá ze sériovým autem vůbec nic společného. No jasně, to se tváří jenom šasí, vypadá věce v podstatě. To je prostě formule, že jo. Tady máš správný pádlo, řazení prostě hydraulický, tohle. Počkej, ty řadíš tady? Jo, to zmáčkni, to nic neudělá. No. A kvaltuješ tak. Aha. Počkej, tady máš taky řazení. To je jenom rezervní. Jo, to funguje, ale když tam flákneš kval, tak ono to ono se to hne. Ale to je, kdyby ti ta elektrika přestala fungovat, respektive nějaký senzor, tak ty dokážeš tu RZ dojet, že si jakoby tamhle zatáháš za tu páku rukou. Tam dosáhneš a ten kval si tam dáš. To je vesmír, to je husté. Tak jasně, ty potřebuješ držet celou dobu pevně ten volant, protože jedeš rychle. Tak ty v podstatě jenom takhle do toho cokáš. No. To je husté. No a mě strašně zajímá, vlastně ty jsi možná odpověděl tím, že to staví jakoby ta automobilka, ale na jakých jednotkách to staví? Protože jako u nás třeba většina drifterů to staví na Ecomasterech, protože to jakoby poměrně, jako poměr cena výkon je super. Potom jsou samozřejmě Pectily a tady ty další, ale oni jakoby ta automobilka tam dává nějakou svoji jednotku? Tak Ford zrovna jede třeba na Cosworthu. Jede Cosworth, jasně, tady to jasné. Citroen má Magneti Marelli a Ford má Cosworth a v tom dakarském autě máme taky Cosworth, protože jsme to zvyklí a funguje to skvěle, takže. No a ty si a my co byš, jsme mývali Pectl většinou. Pectl, jasné. Pectl se používá hodně i do Impress, že? Jasně, to je nejrozšířenější jednotka, prostě je to na to naladěný a máš to spoustu možností. No. To je husté. No a tu mapu, ty si jakoby doladíš s tou automobilkou sám? Ne, zase ti to oni striktně dají. No a to je, tam je ta největší polemika, jako jestli co dostaneš. Prostě nikdy nedostaneš, samozřejmě to na ladění, co mají oni.
a vždycky musíš být o krok za nima. Takže takhle to je nekonečný boj. Prostě furt se snažíš jim přiblížit co nejvíc, ale jsi odkázaný na to, co oni ti dají. Takže ty si nemůžeš prostě ten software přeladit podle sebe. To je zamčený a nedostaneš se do toho. Možná nějaký čínský hacker by to dal, ale prostě nemáš ten kód, aby ses tam dostal. Takže ty máš kód na to, aby si to četl. Aha. Takže inženýr ti přečte ty data. Jasně, údaje, data, jasně, ale to chápu. Ale když chceš něco změnit, tak musíš jít do továrny a poprosit, aby ti něco změnili. Což neplatí o tom dakarském autě, kde jsme si koupili Cosworth otevřenýho. Jasně, to auto je naše. Aha. A mám na závodech inženýra, který prostě dojedu tu etapu na Dakaru a on pak celou noc sedí v těch datech a snaží se tam prostě něco najít a vytunit ten motor prostě úplně na krev. Jo. Takže tam to děláme správně, ale tam my jsme jakoby ten výrobce. Jasně. A my si to pak zamkneme, že nám to nikdo nemůže ukrást. Jo. Ale to je ten rozdíl, to je jako vy prostě, ty si koupíš Pektla, máš otevřenýho a nějak si ho naladíš. Ale tohle to jsou tovární stroje. Těch aut bylo vyrobeno 6 a jenom já a Kubica jsme měli soukromí, ostatní ty 4 byly tovární Fordy a to jsou prostě unikáty, ale ty prostě to musíš koupit tak v obchodě. No počkej, když teda si vybíráš to auto, jakým budeš jezdit, tak to znamená co, že ty sedneš a jezdíš po těch automobilkách a testuješ si ty auta? Jo, co se týče kategorie R5, tak je to možný, protože to je vyloženě auto dělané na biznis, takže ta automobilka s tím nechce závodit, ale to chce prodávat. A tohle to byl vedlejší produkt v podstatě, že třeba Ford to umožnil si to koupit. A kdyby si chtěl koupit Hyundai nebo Citroena, tak Mercedesko nešlo koupit. Prostě oni řekli, hele, my to radši zašrotujeme, aby jsme to prodali. Volkswagen vůbec, úplně zakázaná věc. A proč? No, protože prostě to jsou, oni mají nějaký marketingový plán a zajímají jenom ty tovární jezdci. A že s nimi nějaký soukromníky je jim úplně bůř, kdežto Ford je polosoukromý tým, kde jsou sice automobilkou sponzorovaný, ale je to soukromý tým, který to vyrábí a má povolení to prodávat. Takže v podstatě v kategorii VRC bylo vždycky jediná možnost a to byl Ford. Aha. Citroen má jeden francouzský tým, jinak nikdo se nemohl koupit prostě VRCčko od Citroenu. No. Kdežto kategorie R5 je komerční kategorie, jasně, kde máš úžasný auto, který funguje skvěle, ale je prostě určený na prodej, takže mají super seznam prostě dílů, zásobování. Jasně, a takhle. Chápu. Taky tam máš omezení, že se do toho nemůžeš úplně jakoby šahat do té jednotky, ale prostě chceš to mít co nejjednodušší a co nejlevnější, což ta kategorie splňuje. Takže jak se ptal, tak ano, já jsem to udělal, že jsem si v podstatě domluvil, že chci jezdit se všema těma autama a že si chci všechny zkoušet. Okay. A to je prostě možný. To je stejně, jak si jdeš koupit auto do autosalonu, tak chceš se s ním svíst. No prostě ti nevyhovuje jedna věc, tak prostě smůla. No. To jsem třeba vůbec jako nevěděl. Já jsem si, že ty vrca... Tak ono je to asi v jiné kategorii, se to tak staví, že si můžeš postavit svoje, ne? No, ta kategorie už zanikla v podstatě. Jo, to byly zrovna ty Eva, kde fakt si dovezl sériový Evo z obchodu a udělal si za 2 měsíce z toho byl závodák. Tak ona se vlastně prodávala verze RS, to byla? No, a tohle jsou ty RSa. Jo, oni byly vlastně oholené úplně. Oholený, úplně přesně, že jsi to nemusel už tolik jako potom holit. Ale tohle jsou speciály, kterých je pár na světě a ty si koupíš jenom prostě z toho Ford Motorsport a nazdar. To je husté. No dobře, a tak když se bavíme o tom, že to je teda takový vesmír a vlastně staví ti to ta automobilka, tak já nevím, jestli to tak je, ale jestli se na to můžu zeptat, když na to nebudeš jít odpět, ale neodpovídej. Ale když přijdeš do té fabriky a když si pro to auto, tak kolik jakoby je pořizovačka takového závodňáka? Co si pamatuju, že už je to dávno, tak ty VCčka se pohybovaly kolem 500 000 euro. Husté. Což dneska R5 je někde na půlce, ale furt to prostě není nic levného. Jo, ty Eva, ty bývaly prostě kolem 100 000 euro, prostě úplně to bylo ale top. V rotu, jasně. To bylo jako fakt v rotu, jak říkáš, jak si do 100 000 prostě udělal běžný Enko, nebo to Mitsubishi, jak jasně, to nazývám správně, za kterým si krásně tady závodil. Ale tohle to ne, tohle, ale kdybych chtěl s tím svést, kdybychom se svezli i na dvoře tamhle s tím a s tímhletím, tak bys věděl, že, jasně, že sedíš, jasně, že sedíš ve sportáku a že sedíš v raketě. Prostě tohle to je auto, který se narodil jako závodák. Ale tam o to hodina nebo to kilometry musí být extrémně drahé.
se musí sakra rozmýšlet, co s tím autem budeš dělat. Jako to není, že bys s tím objížděl exibice, nebo, nebo prostě si řekl, hele, v úterý se jdu svíst, to jako ne. Jenom než to kluci nachystají, že to může z té garáže tady vyjet, tak to prostě trvá. Chce to péči a lásku samozřejmě, to je prostě... To je no zvukání. A s náhradníma dílama, když si cokoliv zničíš, tak ti dodá ta automobilka. To Ford měl vždycky propracovaný, že v podstatě, když 111 objednal, tak druhý den to tady měl z Anglie, prostě... Co? Nevím, jak to říct slušně, je to prostě z velkých končin, ten tým, jo, někde nahoře u Skotska, ale prostě měli to skvěle propracovaný a ty náhradní díly byly a to myslím si, že jim to teďka funguje s tou R5-kou, to je husté. Že to fakt je skvělý. Tak zase za ty peníze ještě, aby ne? No, ale hele, pak jdeš do Volkswagena a tam ti řeknou, hele, my to nemáme a nevíme, kde to bude mít a nazdar prostě. Aha. Nemají o tebe zájem, ale pak jsou takovýhle lidi, jako je ten Malcolm Wilson, který ten tým má komerčně postavený a fungují skvěle. Myslím si, že takhle funguje i Škodovka teďka už, jo, že tady v Boleslavi mají nový motorsport a pro ty zákazníky udělali první, poslední. Ale to se naučili ty týmy až v posledních letech. Jasně. Když jsem závodil tady s Francouzem, tak to se nedokážu představit, co jsme museli dělat, aby jsme vůbec dostali nějaký díly. Fakt? Jo, že pak už to spělo k tomu, že už jsme si vyráběli nějaké věci sami, protože to fakt nešlo. Jo. Francouz nemá úplně zájem, aby ty věci klapaly a když nemluvíš tím správným jazykem, tak jasně, to prostě... Hele, to, co se o ní říká, tak je pravda. A ta spolupráce ti nedělá radost. Řízení toho auta, jo, ale ten tým nikdy nefungoval zrovna jako ten Ford. No a taková ještě jako pro mě zajímavá otázka. Když to teda, OK, koupíš to za 500 000 euro, odjezdíš s tím 1-2 sezóny, tak je to tak třeba jak u driftáku, že do driftáka nasypeš samozřejmě mnohem menší částku, ale prodáš to vždycky fakt třeba podle mě za půlku. Jako. Je to tak i u těch vrc, nebo ty vrca si drží cenu? Hele, jak jsi říkal, 1-2 sezóny to tady neplatí. Tady to auto, když přijede třeba teďka ze Sardinie, tak kdyby jelo teďka jedou v Monze, kdyby to tam jelo, tak to auto jede jako nový. Tam nebude jako... Ty bys tady nepoznal, že to auto je použitý. Tady bude všechno znova nalakovaný, natřený, to bude všechno jako nový. Jo, motor si hlídáš, to ujede 1500 km, 1500 kiláků ujedeš, vyndáš a dáváš tam jiný motor. A co s tím motorem děláš potom? No nic, takhle to je výměnný způsob a to, co se dá použít, tak ten Ford použije. A jinak prostě to se to všechno vyhází. Že? Takže ve se podstatě v uvozovkách sedíš po každém novém autě? Ne, musí to tak být, jinak prostě to VRCčko, to je takový nápor na tu techniku, že by to dva závody za sebou bez takovýhle repase prostě nedal. Počkej. Takže ty zaplatíš 500 000 euro a potom ještě platíš po každém závodě? No jasně. To je vlastně motorsport. To není hraní. To není pro děti, takže... No jasně, to chápu. Tohle je nesmírně náročný, nákladný, ale když to auto prodáváš, tak samozřejmě se liší, jestli ho prodáváš před závodem nebo po závodě, v jaký je kondici. Ale dřív, když to frčelo, teď už to auto je v podstatě mimo mísu, tohle toho zrovna, u kterých jsme tady. Jakože už technologicky není. Už není, prostě dneska ty předpisy úplně kde jinde a ty auta vypadají úplně jinak. Ale kdybych to prodával v té dané době, tak ta hodnota jako moc neklesala. Jo? Prostě to auto je, jak ti říkám, to musí být jako nový na každý závod. A máš popsaný ty díly, které se točí, tak máš prostě popsaný, který má kolik kilometrů, abys věděl, kde ho vyndat. Prostě polosa, diferáky, kardán, to všechno prostě musíš, jasne, nesmíš přemýšlet, má to 1000 km, vezmeš ho, hodíš to do koše, když to je furt krásný, nečekáš, že to praskne. No jasně. Protože ty nechceš přijet na závody a jet RZU, že se to rozbije. No, to se nesmí stát. My čekáme, než praskne polosa. No jasně, tak jo. Ale u nás je to, u nás stojí polosa pár stovek. Že? No jasně, a nemáš ztracený závod v Mexiku. No jasně. Jo, tady se plahočíš někam fakt na druhou stranu světa a musí to být všechno prostě funkční. Mně to přijde úplně jako paradox, že ty přesně jedeš na druhou stranu světa, tam se svezeš 3x, 4x a jedeš zpátky. No tak ujedeš 400 km závodních, jako to není málo. Jo, prostě 3 dny plného závodění, to ti jako vyšťaví a dá ti to dost jakoby zážitku, požitku na to, aby si jel domů s tím, že jsi něco zažil. Jo. To není jako, že bys tam vyjel 2x do vrchu. Jo, to třeba nechápu tady závody do vrchu, kdy ty kluci vyjedou 2x za den nahoru a konec, to bych prostě nedokázal. Jo. Tady je bomba, že fakt odjedeš spoustu kilometrů. Marťa, já bych tady s tebou strašně rád si vykládal a úplně cítím, že si oba asi hodně rozumíme v tom, že máme oba dva rádi auta, ale tohle video má už podle mě teďka tak 4 hodiny a mě ještě zajímá tato věc a
Jak to, že máš placku, když jezdíš vrca? Hele, tohle vzniklo nějak historicky, prostě kupoval jsem nějaký kamion a ona v tom byla ta placka zrovna. Takže jsme jako v Kinder vajíčku, jo, takový bonus. Přesně tak. Jo, to by se mi taky líbilo si koupit kamion a mít tam tohle. Takže to byla náhoda, nechtěl jsem to, já jsem si to auto parka půjčil, že jsem ladil stopu a potřeboval jsem se na asfaltu zlepšit, takže jsem si to parka půjčil a pak, jak říkám, kupoval jsem kamion a přišla nabídka, hele, nechceš rovnou k tomuto auto. A okay. To musel být dražší než ten kamion, ne? Ale je to praštěný, prostě přišel jsem k tomu fakt velmi dobře, spoustu dílů a mysleli jsme si, že s tím budeme závodit, ale po jednom závodě jsme zjistili, že to je tak profi kategorie, že nejsme schopni se tomu věnovat, takže od té doby jsem měl pár testů a teď 2 roky to auto prostě nevrčelo, jo, což... Dva roky stálo? Dva roky to stojí, ale když se podíváš, tak prostě bys nejradši brečel, protože když vidíš tady ten motor, tak, yes. Tak je prostě škoda tohle nepustit do akce, no, to je úžasný, tohle... A tohle je jakoby ještě složitější než to vrco, jo? Není, ale... Celý jakoby to počínání na těch okruzích je velmi specifická kategorie, stejně jako je rally jiný, vrchy jsou jiný, drifty jsou jiný, tak my už nejsme schopni jakoby se soustředit na další kategorii. Mm-hmm. To má svoje specifika úplně jiný než rally. Nechci říct, že to je složitější, ale musí se soustředit na jiné věci a já nemám ten tým nafukovací, takže no, už bychom to nezvládli tak, aby nám to dělalo dobře. Jo, to, že to jako nahodíš a jdeš jezdit, OK, ale na to je to auto moc velký speciál, aby to s tím šlo. Prostě to musíš nastavit, naladit, připravit. To už je ta fáze toho motorsportu, která už je fakt jako strašně moc i o té technice a o tom okolo. Už to je prostě fakt... Už je to motorsport, není to prostě dětská hračka, i když je to dělaný pro gentlemany, takže to uřídíš, to jo, ale abys prostě měl z toho nějaký pocit, tak se tomu musíš věnovat, což nejsi schopný. Jo. No já jsem to říkal úplně to samé, protože vlastně já tu 92 mám teďka čerstvě. Já jsem se s ním ve podstatě svezl fakt jenom jednou. Já jsem říkal, že je to nějaká jakoby zkouška nebo cesta, kterou si chci zkusit, jakože to víc profi závodění, ale mě fakt stejně nejvíc baví to, že vemu tu svoji prašivou E36 s 2,5, kde mám zavařený diferák a mám tam 4,44 poměr a prostě to auto jezdí 3 sezony, já tam měním jenom olej, svíčky a základní věc. A prostě to nastartuješ a klepeš tomu omezovač, vypneš, nastartuješ, klepeš omezovač a to furt funguje a stojí ti to prostě 3 koruny. A je to je zábava, to je prostě rozdíl mezi zábavou a motorsportem. A těžko říct, co je větší sranda, no, ale my jsme si vybrali tohle. Tohle nechci nikdy dát z ruky, když nebudu muset, tak bych si to rád nechal prostě do muzea. I když s tím nemám žádný velký vzpomínky, ale je to krásná technika, to SLSO se Mercedesu fakt povedlo a je to skvost. Jak sériový, tak tady to závodní s tou lopatou vzadu, to je bomba. Jako já spolupracuji s Mercedesem a zkoušel jsem tohle auto, protože oni mi vlastně, jakoby, mám možnost si vyzkoušet AMGčka. A mně se to auto líbilo, ale upřímně já jsem z něho třeba nebyl úplně jako extrémně wow překvapený. Prostě můj favorit třeba v AMGčkách je C63. Teďka jsem měl na testování A45S, to mě baví, to je takový prostě bombonek, ale ta C63 je pro mě úplně jako... Ale určitě na normální cestu určitě, ale kdyby si jel s tím Cčkem na okruhu a proti tomu s Gčkem na okruhu, teda s Gčkem, s GTčkem, a s Gčkem bys asi trošku drpěl, ale... Tam je ten rozdíl, jo. Prostě tohle když valí na okruhu, tak je to správný. Ale přesně na normální cestě z toho auta nedokážeš mít takový pocit, nevyždímáš z toho to, co to umí. No jasně. Protože už je to mimo ty přijatelné rychlosti, no. A není ti to líto, že ti tady takové auto stojí? Tak líto mi to je. V podstatě neustále klukům říkám, ať už to zase nehodí a někam jedem, ale prostě časově to nejde skloubit. Tak celý ten ansábl kolem toho asi zbalit, to musí být úplně... No bylo, říkám, jeli jsme jeden velký závod, jeli jsme 12 hodinovku v Mugellu, kde kolega byl Robert Kubica, který taky jezdí teda za Orlen, ale tenkrát jsme se dohodli, že si to spolu zkusíme odjet. Jasně. A to byl v podstatě první závod Roberta po ošklivý nehodě, kdy ukončil Formule 1 kvůli tomu, protože málem přišel o ruku a od té doby prostě se na okruhu nesvést. A to bylo poprvé, kdy se vrátil na okruhy, takže pro něj velký moment. A to byla úžasná spolupráce, prostě kluk z Formule 1 na okruzích. To je úplně jiný level, takže to bylo bomba, ale jak říkám, prostě po tom závodě jsme řekli, hele, to je prostě velký svět. A buď se musíme věnovat tomu, domů, dvě, nebo tomu se na VSčko, nebo to prostě dáme do garáže a budeme se s tím vozit. No. Takže druhá varianta vyhrála, ale i tak vidí, že se na to každý rád podívá. No jasně, to je fakt. Tak jako nedivím se. No. A tak asi
to vrco je pro tebe větší adrenalin, ne? Hele, je to, tam jsem vyrost, tam jsem kovanej, tam vím, na co mám. Mm-hmm. A prostě na ty okruhy se necpu. Jo. Tak ono, já to nemyslím špatně, a ten okruh je furt takový oproti tomu vrcu sterilní dost. Je sterilní, na druhou stranu, když tam máš kolem sebe dalších, třeba v tom dželu nás jelo 60, mm-hmm. takže když tam máš kolem sebe 60 aut, mm-hmm. tak to jako není sranda, jo? Jako, no, že jasný. Sice jezdí furt dokola, ale ten adrouž tam je. Mm-hmm. No a já jsem, nejsem zvyklý na to, že mi do toho auta někdo strká, takže... No tak samozřejmě tam ty kontakty jsou, že jo? Fakt? No a to já to nedokážu pobrat, takže pro mě počkej, to... Počkej, jakože do sebe strkáte těma karbonovýma lízátkama? No právě, těma krásnýma karbonovýma věcma, tím titanovým vejpukem. Jo, prostě ty auta do sebe jdou, že jo. Tak jako já to třeba chápu, že jo, my do sebe 36 jako fakt třeba bouráme, no. ale tohle... Takže ty kluci do sebe bourají tady těma kárama, že jo, takže ty tam jdeš, tam jsou Poršáci, Lamba, Ferrari, tady medvědy, ale do sebe ťukaj. A do sebe jdou, že jo, takže tu jsem říkal, že tak tohle na mě není. Mm-hmm. Když si rozbiju VRCčko, že někde vymetu škarpu nebo trefím cokoliv, jasně. Tak prostě si to uděláš sám, řekneš, sakra, jsem blbej, no, jasně. Je to škoda, ale no, tady prostě, když se někdo rozhodne o tebe zastavit, anebo se rozhodne, že ti to tam zavře a ty si to s ním dáš, tak prostě jsi naštvaný, že jo, protože tam je zjistě. Někdo jiný. Tak to už je úplně jiný svět, no. Jako je to tvrdý. Když si dovolí zničit takové auto, tak to je úplně masakr. No tak, to kdyby jsi viděl, co tam občas bývá za šroty po těch závodech, tak by člověk brečel. Prostě, a cenově je to dražší než vrco, nebo? Hele, já musím přiznat, že fakt nevím, protože jsem k tomu přišel úplně za jiných podmínek. Mm-hmm. Životě bych si to auto asi nekoupil, kdybych si ho koupil za normální cenu. Chápu. Ten člověk byl tenkrát trošičku v nějaký křeči, ale myslím si, že to je levnější, jo? Mm-hmm. Že to přece jenom ten motor je produkční, není vysokovatáčkový, je to prostě 63 AMGčko, mm-hmm. atmosférický motor. No, jasně. Už se bohužel nevyrábí tyhle motory, ale je to neskutečný dělník. No, dobře pro tebe, proč je rostou na ceně? Přesně tak, to jsem si vědomý. To jako... Tohle oťukat na okruhu je fakt jako škoda. Ano, je to tak. Tak ještě než se budeme projet s tím Mišákem, tak ti ukážu to, čemu se teďka věnuju nejvíc, což je dakarský závodění. Tu konstrukci. Všechno tam. Je pryč, teda odejlo to do přístavu, ale aha. ještě zbytek, nebo respektive něco, co vzniká, tady mám, takže se budu podívat. Okay. A teda ty to, Dakar je vlastně za jak dlouho? Za 2 měsíce? Měsíc a půl? Dakar startuje začátkem ledna, ale samozřejmě to, je to v Saudské Arábii, což je daleko. Jasně. Takže kluci jeli do Marseille, tam se nalodí všechny věci uh-huh. a doplujou do Saudské Arábie a tam to pak dáme dohromady jenom závodit. Jasně. Ale závodní auto letělo, to letělo minulý týden, protože jedeme ještě přípravný závod v Saudské Arábii, takže to už je na cestě. No a tady v tom... Tomu říkám špinavá dílna, takže tady to kluci opustili jak po válce, ale tohle je v podstatě torzo toho dakarského auta, takže vidíš, že tady není žádná karoserie, že to je vyloženě jenom rám. Trubkový rám. A do toho se zavěsí pak komponenty, jak je motor, nápravy a ten karbon je v podstatě jenom, aby do toho nepršelo, takže nějakou karoserii si tam spácáš, jaká tě napadne, když budeš chtít, aby to byla Dacia, bude to Dacia, když budeš chtít, aby to byl Cayenne, tak to bude Cayenne. Aha. Takže prostě to je libovolný a ty to musíš jenom nějak prostě obalit. Takže v podstatě ty auta na Dakaru jsou jenom trubkové rámy obalené něčím. Tam v podstatě jedou jenom takovýhle buginy, akorát, že to, co ty vidíš, je fejkovaj, nějaký přelud. Jasně, takže to nemá vlastně o ten VSE vůbec nic. Ne, tohle je největší speciál ze všeho, co jsme dneska viděli. Je tohle největší speciál, který se staví vyloženě na dílně doma. A vy si konstruujete i ten rám? Všechno. Tady se všechno dělá doma. Jediná sériová věc na tom autě je motor, to je povinnost. A to počkej, jak sériová? Musíš ten motor koupit v obchodě a strčit do toho auta. Nesmí tam být upravený žádný šroub, žádný píst, nic. Prostě ten motor musí být sériový, můžeš tam udělat nějaký vůli, něco, ale nesmíš měnit to železo vevnitř. Takže my tam máme Mustanga 5-litra V8, což je polozávodní motor už teďka. A musí ladí být stok. Si tu elektroniku, samozřejmě, ta je závodní, to je bomba, to prostě to hraje. Jasně. Že máš libovolný sání, libovolný výfuk, ale to železo v tom motoru musí být sériový. Fakt? To je jediná sériová věc na tom autě, jinak je to největší speciál, jinak je to jedno, jestli to je formule nebo něco, prostě to je speciál. Jako když to VRCčko, nebo to Mitsubishi, furt má nějakou karoserii, která se vyrábí na lince a ty ji pak jenom upravíš. Jasně. Tohle nemá žádnou káru. No a tu konstrukci. To jakoby už ze zkušeností? To jsou zkušenosti, máš různý 3D modely, máš nějaký,
nějaký simulace, jo, a je to nekonečný vývoj. Prostě furt něco zkoušíš, vymýšlíš, pokus omyl. A o tom ten motorsport je, samozřejmě, když je to Mercedes Formula 1, tak ten pokus omyl vypadá malinko jinak, no, jasně, než no. prostě tady doma na dílně, ale každý to tak má, víš, letos Ferrari, Formule 1 prostě jsou úplně mimo mísu. No, jasně. A je to tým s nekonečným rozpočtem, s nekonečnými možnostmi, ať už to technologickýma nebo lidskýma. A taky prostě se jim to nepodařilo a nejsou schopni to celý rok kompenzovat. Jo. Takže o tom ten motorsport je prostě. A jak dlouho jezdíš teda Dakar? Protože to asi jako vymyslet to šasí, nebo jakože máš nějakého inženýra, který to vyloženě staví podle nějakých modulů, jo? No, to je ten inženýr, co tady hledá. Ty díly na to Evo, takže to je Ivan, který je mozek veškerého mojeho závodění. A to je člověk, který se to dokáže představit přesně v tady těch 3D dimenzích, když to já jsem jenom jezdec, já řeknu, hele, funguje, nefunguje, chci, aby to dělalo tohle a tohle, ale pak jsou tady kluci, kteří to umí udělat rukama, mají tady spoustu nářadí, umí prostě z kusu trubky udělat něco, co vypadá hezky. Jasně. A pak je tady teda Ivan, inženýr, který to vymyslí, který řekne, hele, chtělo by rozvážení auta malinko posunout, pojďme tohle třeba rezervu vyndat a dát ji 10 cm dozadu, jasně, a výfuk trošku zkusím natáhnout jinak. Natáhnout jinak, jasně. Vlastně takhle, takhle on přemýšlí a on je ta hlava, takže já bych tohle v životě nevymyslel. A tohle je pravidlo Dakaru, prostě, že musíš, já jsem si záležený z toho motoru, takže ty prostě jako si na paletě vezeš školy těch motorů. Máš jeden a ten... Jeden ti musí vydržet celý Dakar. A když ti kikne, tak... Tak jdeš dom. A nebo dostaneš 100 hodin penaltu, což znamená, že jdeš dom. Jako, že tam se jenom vezeš jako turista. Takže ho můžeš vyměnit, ale už jsi mimo závod v podstatě. A protože v takových extrémních podmínkách jedeš se sériovým motorem. No. A tak ti říkám, ten motor je polozávodní, ta jednotka je plně závodní, ale ten motor to vydrží, chápu. Že od rána do večera tam máš plný knedlik. Jo, to, jede to furt na plný kule a ten motor to dá, prostě to je americký dělník, neskutečný. To jako nechápu to, protože tady máme tak závodní motory, které ujedou 1500 km a je po nich. Že? Jasně, ale to jsou objem nenahradí, že na druhou stranu, víš co, tam to podle mě doháníš tady tím, že... Jo, tak určitě jo. Ten motor ale, je prostě jakoby podměn. Ale i tak, ta technika prostě, musím zaklepat, vydrží a pak s tím třeba ujedeme ještě kus sezóny. Jo. To je husté. Tohle je na tom dakarském závodění krásný, že si koupí za první stál $5000, teď ho zdražili na $7000 ten motor. A když to vezmeš oproti VRCčku, no, jasně, ten motor stojí 60 000 liber, no, jasně. Tak je to prostě a ujede 15 km. Tenhle ten, tam jsi viděl, kolik bylo hozených, ty motory prostě si můžeš fakt dovolit vyměnit, ale na druhou stranu nemáš důvod, že ten motor jede furt a když měříš výkony a komprese, tak ten motor je furt dobrý. To je husté. Na to jsem ho utopil v Polsku, si loknul a zastavil se. Mysleli jsme si, že tam bude všechno zvohybaný, že se to zastavilo a je po něm. Vysáli jsme vodu, vylili jsme to a on jel dál. Úplně v klidu prostě. A to jsem vůbec nevěděl, že to je fakt jenom vyloženě prostě šasí z trubek a... Jako... Ale taky to auto musí vydržet strašné věci, strašné nárazy. No jasně. A když už to auto je pochroumaný, tak to bohužel bolí i tebe. Chápu. Jo, což je tady bohužel vidět, tady ty trubky zvohybaný, to je po strašný nehodě tohleto. Jakože, a to se stalo tobě? A bohužel spolujezdec byl zraněný a nebylo to vůbec příjemný, takže z tohohle auta, když už mu něco je, tak doopravdy ta posádka bývá taky zraněná. No. A jak se to stalo, jestli o tom chceš jakož nějak mluvit? Hele, tahali jsme se celý den s jinýma posádkama, jeli jsme v prachu, prostě jakhle jsme se střídali prostřed pouště v Maroku. No ale co čert nechtěl, tak tam vojáci měli natáhlou cestu uprostřed pouště, nekonečná třeba 50-kilometrová rovina, a vojáci si tam natáhli cestu, protože tam jezdili s těžkýma tankama k alžírským hranicím. A měli takhle vysokou tu cestu. Ne. Takže my jsme přijeli a v tom prachu se to před náma objevilo a byla tam 60 cm takhle takováhle stěna. Takže my jsme, vydával jsem z toho pětku. Takže na tu pětku jsme trefili tu stěnu a šlo to prostě takhle přes čumák a bohužel ty nárazy byly fakt jako velký. Ulítali z toho všechny kola, děsběs. Bohužel spolezec byl bezvědomý, musel jsem se o něj postarat, čekali jsme na vrtulník dlouho a nebylo to vůbec hezký. Když se něco takového stane, tak ten, co jede proti tobě, zastaví nebo zastaví asi? Samozřejmě zastaví, ten kluk byl za mnou hned, mluvil naštěstí francouzsky a ten pořadatel je Francouz, takže mi pomohli zavolat
pomoc a máš takový automatický systém, kde se dovoláš na centrálu a řekneš, co se děje, takže mi pomohli, počkali se mnou, dokud ten vrtulník nepřiletěl, kdyby byly nějaké komplikace, ale když jsi dobrý, tak o toho parťáka svýho se musíš postarat ty. No jasně, jasně. To tak je, ale ta solidarita na těch vytrvalostních závodech musí být, protože nikdo jiný ti nepomůže. Tam možná půjde na velbloudu nějaký Arab, ale ten nebude vědět, jak udělat první pomoc a spíš by toho velblouda otočil a šel na druhou stranu. Takže je to fakt na nás a tohle to funguje. Můžeme být sebevětší nepřátelé nebo jasně, sportovní tak nepřátelé. Jako zdraví je důležitější než jako čas v cíli, jako to se nemusíme asi bavit. No. Ale jo, tak to je masakr. Ale na druhou stranu, jako jestli jste se přetočili jako takhle úplně přes boudu, tak ta šasi nedostala zas až tolik, ne? No, ono to není vidět, ale ono je to celý hlíd. Jo, já to vidím, tady už to vidím tady. Zdeformované věci, které... A to už nemá smysl opravovat, nebo... O, už se to moc neopravuje, no. No a ty jsi říkal, že budeš tohle ještě stavět, nebo... Mám právě, si tady připravím nějaký myšlenky na tady tomhletom rozbitém kusu a chcem do budoucna postavit jinou trošičku verzi, chceme tam dát nějaké vylepšení. A je to v plánu, bohužel ten covid letos všechno strašně zpomalil. Extrémně, na mají závody, ježdění, všecko, to je úplně... No, takže... Zpomalilo se to hodně, se to rok posunulo, ale to nic neznamená, prostě ty dakarské závody jsou o něčem jiném, než o extrémní rychlosti. No paradoxně, já bydlím asi tak vzdušnou čarou, tak 300-400 metrů od Loprajzu. Fakt? Jenom takhle přes potok, je mám pole, potok, pole a tam bydlí oni. Fakt? Takže úplně kousíček. Takže oni tam mají vlastně vždycky vystaven. A tak oni jezdí jakože jinou kategorii asi v tom. No, jezdí traky, no. No jasně. Kamiony, jezdí. A jsou vlastně, já se v tom úplně nevyznám, jo? Takže jsou jako motorky, ne? A motorky se čtyřkolkama, je to tak? Jsou motorky, jsou čtyřkolky, jsou buginy. Dneska jsou ještě nějaký rychlejší buginy, což nevím, ale to je v podstatě kanam, tady tyhle ty jakoby. Dřív to byly sekačky, dneska z toho udělali buginy. A pak jsou T2, což je patrol, já nevím, sérový auto, ty už skoro nejedou, protože to nemá smysl, to nic neprojede, to se vždycky rozbije. A pak jsou T1, což je tohleto, to jsou největší speciály. Jo. Takže v podstatě, ale mohl bys to zhrnout motorky, auta, kamiony. Jasně. Ale to jsem neřekl, jasně. Kamiony ještě, ty jsou jakoby potom za náma. Dneska to jsou bestie, které fungují, ale na druhou stranu je to spíš braný jako rychlá asistence a pár z nich tam jsou závodníci, jako třeba Loprice nebo Kamazy, ale ta třída není tak nabitá jako ty auta. Tohle je asi jakoby nejsilnější, že? No jasně, tady ten sport je největší tady. No, no a ty, motorky, no. Ty jakoby, to je nějak po nějakých stanovištích, předpokládám, když jedeš ten Dakar. Musíš z bodu A za nějaký čas dojet do bodu B. No. A to jedeš kolik hodin v kuse? Třeba 5, 6, 7. Prostě 5 hodin jedeš rýč úplně totálně naplno. Aha. Když chceš být brzo v cíli, tak musíš, no. No a ta trasa je jakoby, prostě dostaneš se z bodu A do bodu B, z bodu B do bodu C? No, máš trenér a prostě máš start a řekne ti třeba za 3 km odboč úhlem 140 tady, je další 2 km, pak na T-čku doleva, další 2 km, pak odboč úhlem 278. A takhle prostě ty jedeš a musíš jako vyloženě navigovat. Uh-huh. Takže ty si to zkouští a ty máš jakoby GPS-kou buzolu, ale to není GPS, že by ti ukazovala šipka. Máš jenom jakoby střelku. Takže on ti řekne, hele, 270 stupňů, tak ty to otočíš 270 a jedeš, musíš 2 km, on to musí odtípnout. A za 2 km ti řekne, změň kurz o 20 stupňů doleva. A takhle jedeš prostě, a jedeš pilu, prostě jedeš, co můžeš. Na oči koukáš, kde co vidíš. Takže to je jakoby fyzicky i psychicky docela náročné. No proto spolujezdce je to neskutečně psychicky náročný. A do toho fyzička, že jo, a moje prostě nějaká vytrvalost, abych vydržel za to brát furt. Takže předpokládám, že příprava asi na to trvá celý rok. Ale musíš na to být zvyklý, musíš být zvyklý v tom závodním autě sedět prostě nějakou dobu, musíš si to vysedět. No. Ty první Dakary pro mě bylo očistec, protože jsem byl zvyklý maximálně třeba 30 minut, ale to už muselo být někde v Argentině nějaká dlouhá rezeta, ale spíš třeba sedíš 10-15 minut maximálně, no a tady sedíš hodiny, že? To je úlet. No a jak to je s palivem a tady s těmi, to musí mít propočítané, aby ti to všechno vyšlo? 550 litrů takhle za zádama, za velkou nádrž, 550 litrů. OK. A jedeš. A musí to vydržet. A když ti dojde, tak si... Nedojde ti, jo, nedojde. Je to spočítaný tak, že ví,
co ty auta žerou a mm-hmm. aby to prostě nebylo moc. No vidíš, to mě zajímá, my jsme se bavili po cestě sem. Na jaké palivo jezdíš? Jako jezdíš etanol nebo benzín? Hele, Dakar se jezdí na letecký palivo, mm-hmm. na letecký palivo pro pístový motory, takže třeba pro cestný. Jasně. Je to 100 LL, což je benzín, který má stálou kvalitu. Jasně. Protože když někteří kluci tankují u pumpy, obzvlášť v těch arabských zemích nebo v Jižní Americe, co jsme závodili, tak to má nestálou kvalitu. Mm-hmm. A když máš extra prostě ten motor vytůněný. Jasně, to jsme se bavili, tak, že to prostě ten motor je něco naučený a musí to dostat prostě. Takže tam je vždycky cisterna s leteckým palivem, to má 100 oktanů mm-hmm. a je prostě stejný. Jo? A v Jižní Americe bylo důležité, že ten letecký benzín díl udrží jakoby navázaný kyslík. Mm-hmm. Když máš obyčejný benzín, tak třeba v těch 4-5 tisících nad mořem, co jsme občas přejížděli Andy, tak to začalo prostě ztrácet kyslík a ten benzín byl jako voda. Mm-hmm. Což ten letecký prostě vydrží díl. Mm-hmm. No a když jedeš to někde v Evropě a máš chuť závodit, tak tam můžeš nalejt prostě správnej třeba Elf 102. Jasně. Prostě fakt pořádný palivo a to auto najednou jede samozřejmě víc, jo. To je, mm-hmm. to je neskutečný. Mm-hmm. Kdybys nalil do těch svých kár, tak bys viděl, jak to pálí. Jo. Fakt? No. To je husté. To je úžasný, jako rozdíl v těch benzínech je obrovský. Mm-hmm. No a když máme povinnost, třeba když jedeme v Abu Dhabi nějaký závod a máme povinnost tankovat na pumpě, tak vidíš, jak to auto je prostě líný, že, no, jasně. Že prostě sice to jde rovnou ze země tam, ale je to spíš volej než benzín. No. Mm-hmm. No já jsem si totiž všiml, že na tom vrcu máš polepy benzina, takže jezdíš jakoby jejich palivo vyloženě, nebo? Jezdíme, protože Verva, jejich stovkový benzín je v podstatě nejkvalitnější, co tady můžeš koupit, mm-hmm. takže když potřebujeme jet na palivo od pumpy a máme si ho víc sami, tak si kupujeme Vervu. Mm-hmm. No a když jezdíme závody v Polsku, tak tam si koupíš rovnou u pumpy a je to, no, je to super. A tak Verva už je ve podstatě na všech benzinách i jakoby u nás. Už je to i u nás, ale je to fakt nejkvalitnější stovka, kterou můžeš používat. Mm-hmm. Takže do motokár, do jet surfu a tady na závody používáme tu Vervu. Já taky mám všude naladěné 100 oktany, no, takže no. Jezdím jako vyloženě tady. U nás paradoxně, my když jezdíme se vozit tam k nám do těch kopců, tak tam je právě takový styčný bod benzina. Takže tam vždycky se všichni sejdem. Oni jsou z toho trošku nervózní, že jim tam najede vždycky 15-20 aut a natankujem se jdem jezdit. No. Já si pamatuju, když jsem chodíval, jezdím v noci na sněhu, mm-hmm. tak jsem natankoval a za hodinu jsem byl zpátky a tankoval se zase toho a ten pumpař to vůbec nechápal a za hodinu jsem tam byl zase a říkal, jak je to možný, co s tím autem máte. Já říkal, nic, já držím furt plný plyn. Já to s tím Evem to samé, já natankuju plnou a jdu třeba fakt 190 km. No, jako. No. To prostě tak zmizí. Však po cestě sem jsme dotankovávali, jo, a ještě pro jistotu budeme potom tankovat znova. No. Marné, no. Když si to naladíš a když chceš výkon, tak, no, tak to, tak je, tak to no. prostě plyn, musí tak to papat. Vítá, no. Tak jo, naše video se chýlí ke konci. Já bych ti, Martě, ještě jednou chtěl poděkovat za to, že jsi mi ukázal svoje hračkářství. Je to úplně pro mě úplně jiný svět, úplně jiná dimenze. Hlavně ty VRCčka, to je fakt šílené. Já jsem vůbec upřímně nečekal, dneska jsi mi dal tolik informací, o kterých jsem absolutně nevěděl. I o Dakarovém autě, i o těch vrcách. Jako jsi, fakt extrémně obdivuju to, že jsi tomu podlehl celým životem. A ještě je větší zážitek, je se v tom svíc. Jako. To věřím, je to, to pěkný, věřím. Ty příběhy jsou silný, ale když to zkusíš, co to auto umí, tak... Jako, a tak to je další krok, když budeš chtít, tak tě rád svezval. Rád a bude to pro mě obrovský krok si sednout do něčeho, v čem pojedem totální nesmysl a budu ti muset důvěřovat úplně na 100 000%. Ještě když znám takové ty fakt jako nehezké kreše, co se stávají v rally. Kreše k tomu patří, ale to VRCčko je dobrý, že to je bez kompromisu. Prostě to Evo furt musíš se o to auto trošku bát. No jasně. To VRCčko prostě vyžaduje jakoby hodně ostrý zacházení mm-hmm. a dáš mu co pro to. Takže mm-hmm. to je zážitek, to budu rád, když si to zkusíš a rozšíří si svoje obzory. No rozhodně. A co auto dokáže. Rozhodně. Každopádně, jak říkám, ještě jednou děkuji tobě, že se dodíváš do konce. Pokud tě cokoliv zajímá, klidně hoď komentář pod tohle video a buď já nebo Marťa ti na to rádi odpovíme. Takže měj se hezky a zatím čau. If you whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing blood, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.